Deniso, my se dneska setkáváme společně na křtu nového vydání Playboye, na kterém a ve kterém jste se objevila vy. Tak prozradíte, jak to celý jako vzniklo, ta myšlenka? To není otázka na mě, to je otázka na Jana Bulku a celý tým Playboye. Já jsem pouze dostala nabídku, kterou jsem po krátkém váhání ráda přijala a jsem tomu velmi ráda i doteď, protože ta spolupráce proběhla fantasticky a přijala bych to vlastně každému zažít, protože ten tým je neuvěřitelně sehraný a to focení byl zážitek, o kterém budu vyprávět ještě za 50 let. Radila jste se s někým, jestli na tu nabídku kývnout, nebo jste se rozmýšlela sama? My máme takovou rodinnou radu, to je moje teta a moje máma, ale tam je těžký se radit, protože oni mě podporují opravdu ve všem, tímto jim děkuju. A takže mě jenom řekli, běž do toho, běž do toho. Jak jste si užila to samotné focení, tu samotnou produkci? Já jsem si to užila celý, protože my jsme cestovali do Londýna s soukromým tryskáčem a vlastně to byl jeden velký zážitek těch pár dní, který jsme tak strávili. Jednak to byl takový jako, řekla bych, až školní výlet, protože jsme se hrozně rychle zkamarádili všichni a ten tým mi neuvěřitelně sednul i lidsky a starali se o mě jako o princeznu. Bylo to trošku jak z hollywoodského filmu, prostě holka z tábora odletěla soukromým tryskáčem fotit s skvělou fotografkou a hrozně rychle to uteklo teda, klidně bych tam byla o nějaký den díl. A je škoda, že se v Playboyi neobjevují ženy v Čechách tak často, jako třeba Pamela Anderson, která je rekordmankou světovou, protože já bych takový focení brala klidně dvakrát za rok. Prozradíte, jak dlouho to samotné focení teda probíhalo? Zmínila jste, že bych tam byla nejradši o den díl, takže pravděpodobně víc dní. Byly to dva dny. Měla jste nějakou podmínku, co jako už ne, co by bylo pro vás příliš? Já jsem podmínky měla připravené v hlavě, ale Jano mě na schůzce řekl, jak si to focení představují, pak jsme si volali s Veronikou Marx vlastně přes nějaký videokol a oni mi řekli, jak si to představujou. A bylo to přesně v těch mezích, které jsem si já plánovala, takže jsem jim jenom řekla, super, takhle to chci taky a tak to bylo. Řeknete, jaké byly ty meze, protože samozřejmě to vydání už nějakou dobu je k zakoupení, ale pro ty, kteří to ještě neviděli, tak vlastně na co se můžou těšit? No, těšit se můžou nejenom na skvělý články, ale teda i na pár nějakých mých fotek, které nejsou nějak hambatý, jsou velmi elegantní, ženský, jsou sexy, ale řekla bych, že jsou i velmi něžný, že to tak vystihuje komplexně moji duši. Každá ta fotka je jiná, z každý jde úplně jiná emoce. A myslím si, a říkala to i Veronika, že je z toho hodně cítit, že se fotila herečka. A jako mám na sobě nějaký různý spodní prádlo a tak, ale není to žádná nahota. Jaké byly reakce okolí, protože už jste se určitě chlubila doma přátelům? Já jsem se chlubit nemusela, protože jakmile vyšel první teaser, tak mi začali všichni psát, že to chytli. A pak si ho všichni hned koupili a všichni mi psali ty reakce vlastně hned od prvního dne, co se šlo do prodeje. A všem se to strašně líbí, všichni to chválí, kluci si to nechávají podepsat, i moji jako gay kamarádi si to nechávají podepsat, což je pro mě velká čest. A obrovská čest je, že ženy, a nejenom ty, co já znám, ale i cizí, mi píšou nádherné zprávy. A myslím si, že když ženská pohladí, takhle poruší ženskou, že to je nejvíc. Zvýšily se vám nabídky nebo pozvání na rande třeba od mužů? Víte co? Asi ne nějak rapidně. Oni vždycky chodili a asi bohužel pořád chodit budou, ale já úplně tuhle cestu randění neprovozuju. A nemám to ani v plánu. Blíží se léto, plánujete nějakou dovolenou, užít si zasloužený odpočinek? Teď zrovna to řeším se svojí dovolenkovou agentkou Ivou, tou taky zdravím tímto, který vždycky zavolám a řeknu jí, v jakém termínu chci a jestli chci moře, nebo hory, nebo Mars, nebo co. A ona mi pošle nabídky, máme nějaký už kritéria, který už ona zná. A teď mi poslala nabídku do Jordánska nebo Albánie, ještě nějaký země, ale vypadá to na 14 dní takhle někde na bílé pláži s nějakým drinkem a s knížkou a bez telefonu a bez focení a tak, ale potom bude hodně pracovní, protože já točím seriál, ještě měla nařejít do seriálu na Slovensku, který pravděpodobně to ještě nevím, přijmu, takže budu pracovat, ale
plánuju si, že si zajdu na náplavku, na drink s kamarádama, na nějakou večeři, do kina, až bude pršet, chtěla bych jít na chatu. Takový si udělat jako léto, protože loni jsem ho vůbec neměla, tak letos trochu, aspoň jako závan, to bych asi si přála. Prozradíte, jak se udržujete fit, protože určitě je to vidět na těch fotkách. Sama jste zmínila, je tam nějaký prádlo, je vidět, že vypadáte skvěle, máte skvělou postavu. Tak jestli máte třeba nějaký, že si odmítáte alkohol a cvičíte, a jak to vlastně vypadá u vás? Alkohol moc nepiju, protože ne, že bych si teda chtěla držet linii, to by mi asi bylo jedno, ale moc nepiju teď, protože mám hodně práce a ten alkohol přece jenom pak způsobí to, že druhý den jste jako unavenější a já teď jsem si toho narvala do tohohle měsíce hodně. Ale těším se, že si nějakou skleničku už brzo s kamarádama dám, končí nám sezóna divadelní, takže ono to doženu. Ale linii já si nějak zásadně nedržím, abych řekla pravdu, necvičím, mám k tomu teď takový odpor už pár let a chodím ven se psem, to hodně, mám velkýho psa, tak to se musím jako prohánět, to je asi zásadní. A jako já moc nemám chuť na nějaký prasárny, jo. Já od jakživa jím zdravě, chutná mi zdravý jídlo, chutná mi zelenina, chutná mi maso, chutnají mi ryby. Takže si myslím, že to je asi tak jako samo, no, já vím, že to holky nerady slyší, ale samo. A poslední otázka na závěr, co se týká té kariéry, kde vás fanoušci, diváci, lidé uvidí v blízké době? No, teď ještě do konce června mě čeká pár představení v divadle Kalich, v divadle Metro a v divadle Radka Brzobohatého, tady vlastně za rohem. Jsme tady vlastně tak jako uprostřed těch divadel všech třech, kde já hraju. A brzo nastupuju vlastně do seriálu, který ale uvidíte až na podzim. Jinak teď běží v televizi na Primě Půlnoční zpověď, která dobíhá, doporučuju. Už se blížíme ke konci a konečně budete vědět, kdo mě zabil a proč a tak. Ale to je podle mě velmi povedený seriál, nebo já jsem spokojená s ním a mám hezký reakce na to. No a teď, a to už můžu asi říct, mě můžete slyšet v kině v Malé mořské víle, kterou nedabuju přímo jí, ale to poznáte, co dabuju. A jinak takový ty klasiky, Netflix, HBO, Disney+, tam mě slyšíte téměř ve všem, ve větší či menší roli. No a pak po létě samozřejmě zase divadla a film a tak. Takže stále v pracovním nasazení, ale ta dovolená padne. Dovolená padne určitě, máme natáčecí plán, který má na to vyhraněný 3 týdny, do toho já se vejdu a je to zapotřebí. A já si ty dovolený dělám docela ráda. Super, já vám moc krát děkuju za rozhovor a užijte si dnešní akci, která patří vám. Moc krát děkuju.